Tyriany. Asi na Baníku Ostrava v 90. minutě na 1-0, kdy jsem Strešňáku trefil šibenici. Mladá Boleslav. Asi bych chtěl zůstat zase u fotbalu, takže nějaké to trénování. Cvičkové. Real Madrid. David Pavelka. Moje přítelkyně. Momentálně poslouchám Offspring, takže asi Offspring. No, asi Nutella momentálně. Facebook, Instagram. Útočit. Trávím čas s přítelkyní, se psem, a když je trochu času, tak PlayStation, filmy.